Čau, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na jednu z nejkultovnějších hororových sérií, která započala takzvaný slasher horory. Jo, bude to zabiják Mike Myers ze série Halloween. V češtině se tenhle ten film jmenoval Podvečer svátku všech svatých. Zas nemusíme překládat do češtiny úplně všechno. Každopádně, pokud byste chtěli nějaký další horory nebo hororový série, určitě mi je napište do komentářů a ve 20 faktech se podívejte, jaký už jsem třeba natočil, a my jdeme na to. Jelikož měl film malý rozpočet, tak museli filmaři vybrat, jakou masku bude Mike Myers nosit. A zašli teda do hračkářství, kde si vybrali karikaturu masku Richarda Nixe, Spocka ze Star Treku nebo kapitána Kirka ze Star Treku. Maska Mike'a Myers je nakonec kapitána Kirka, kde mu pouze rozšířili díry na oči, vyndali vlasy a nabarvili tu masku na bílo. Panenka, která je na prádelníku Lori, je ve skutečnosti stejný druh panenky, jako byla zlejma duchama posednutá panenka Annabelle. Tahleta panenka se vyráběla a prodávala běžně v 60. a 70. letech. Halloween byl úplně původní slasher horror, to znamená horor, kde maskovaný zabiják zabíjí lidi. Podle tohohle z toho filmu se dokonce pojmenovala i známá hudební skupina Halloween, ta pouze pozměnila v názvu jedno písmenko. Když scénárista Kevin Williamson viděl tenhle ten film v kině, tak mu to dalo podnět, aby napsal scénář k filmu Vřískot. Jak už název napovídá, tak tenhle ten film se odehrává na Halloween v Česku na dušičky. A to, jak všichni víme, tak je podzim. No jo, jenže se natáčel na jaře, tak to filmaři zamaskovali tak, že vzali strašně moc papírových listů, ty nabarvili na podzimní barvy a pak je rozházeli po ulicích. V roce 2006 byl tenhle ten film americkou národní kongresovou knihovnou vybrán a uchován jako kulturní a historický významný dílo. Jelikož byl malý rozpočet, tak například všichni herci nosili svoje vlastní civilní oblečení. Jelikož Halloween byl na poli hororů naprostá novinka, tak žádný studio nechtělo tenhle ten film vydat. Nakonec ten film musel vydat na svoje vlastní náklady producent filmu Irvin Iblands. Původně se měl film jmenovat Vraždy opatrovnic dětí a měl se odehrávat během několika dní. Jenže kvůli malému rozpočtu si tvůrci vybrali, že se celý film bude odehrávat pouze v jeden jediný den v roce, a přišel jim nejlepší Halloween. Jelikož film nebyl natáčený přesně tak, jak se odehrává, a hlavní představitelka Jamie Lee Curtis teda nevěděla, kdy, jak má řvát na jakou scénu, režisér pro ní připravil stupnici řevu podle intenzity. Film byl Entertainment Weekly označen jako pátý nejděsivější horor všech dob. Postava Mike'a Myers měla mít původně masku klauna. Když Česká televize vysílala tenhle film, tak tam vystřihla dvě části. První bylo kouření jointa a druhý byl záběr na ukázaný prsa Lindy. A teď se jdeme podívat na pokračování Halloween 2. Tenhle film byl zakázaný ve Finsku, Islandu, Německu a Norsku. V tomhle filmu se dvě kamarádky baví po telefonu o vraždách, které se staly v ulici Orange Grove. Název filmový ulice Orange Grove je ten samej, kde se ve skutečnosti natáčely oba díly Halloweenu. I ve druhém díle nosí Mike Myers tu samou masku, kterou nosil při natáčení v prvním díle. Jelikož tyhle ty dva filmy od sebe dělí pár let, tak Jamie Lee Curtis musela nosit na natáčení paruku. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohleto videjko. Právě teďka v kinech běží další Halloween, který popírá několik dalších pokračování, proto jsem je ani tady nezmiňoval. Tady se můžete podívat na další videjka, tričko nebo čepici mám ze serveru Meatfly, odkaz je taky v popisku videa a mějte se krásně. Ahoj.